Dobrý den, v tomto instruktážním videu vám předvedu, jak vystavit fakturu přijatou. Z hlavního menu přejdeme do sekce Faktury přijaté. Faktury si můžete filtrovat a vyhledávat dle několika parametrů, jako například období, kdy byla faktura vystavena, nebo dle čísla, dodavatele či částky. Ikonkou plus přidáte novou fakturu. Vyplníte dodavatele. Pokud ho nemáte zadaného v adresáři, přidáte jednoduše dalšího. Nastavíte si datum vystavení, datum splatnosti, vyberete si způsob platby. Pokud jste do adresáře uvedli číslo účtu vašeho dodavatele, objeví se zde automaticky, stejně jako kód jeho banky, případně se můžete vepsat. Vyplníte variabilní, konstantní a specifický symbol. Do popisku si vyplníte předmět faktury, ale nemusíte podrobně, protože si poté můžete přijatou fakturu nahrát jako přílohu. V dodatečném nastavení si určíte, o jaký druh faktury jde. Nastavíte si daňovou třídu a vyplníte celkovou částku včetně DPH. Poté fakturu přidáte. Fakturu můžete později upravit, přidat k ní platbu, přiložit soubor, přidat interní komentář nebo fakturu smazat.